Jedeme do Londýna. Jsme v Londýně. Jak se cítíš? A ulítne mi klobouk. Ulítnej klobouk a mě taky ulítne klobouk. Náš autobus má hodinu zpoždění, takže jsme si tady dali Burger Kingu něco a já jsem si tady dala nějaký longer za 300. A vypadá to jako takhle. Že rozteklý ten sír. Jo, že rozteklý ten sír. Hledáme metro. Metro je před náma. Pedestrian subway. Jsou tam schody dolů. Jsou tam schody dolů. Jsme v Londýně, teď musíme jít 20 minut pěšky, protože nemáme peníze na žádný taxík. We're British. British. Chill. Chill. Jenom chill. Zastabilní. Jedeme na sightseeing. Máme kombuču a jdeme sightseeingovat. Ej. Jako fakt mi krásných lidí tady. To mají školní bílé. Já věřím, ale prostě ne. A tady je veliký Ben. To je hrozný. Ben. Takže tady je můj guide, Aneta. Veliký Ben, ano. Na levou boku od velkého Bena máme parlament. Parlament, londýnský parlament. A jakáže je to ta řeka? Ještě mi to řekni. Já si myslím, že to je Vltava. Já si myslím, že to je Vltava. To je, a za chvíli bude palác. A za chvíli bude... Wow. Děkuji ti za tuhle kulturní vsuvku. Oni jsme ty klobouky. Oni tady klouzí. To je ten Harry Potter. To je ten Harriet. To je ten Harry Potter. Anita tady kouká na Survivora, takže si užíváme Survivora. Tak to je nejroztomilejší, ale... Oh. Beauty salon uvnitř uprostřed 5patrového Primarku. Tak to je naprosto šílen. Jdeme nechci. Jsme úplně vyřízeni. Očko. Byli jsme v Primarku, že si tam koupíme jenom deštníky. Byli jsme tam hodinu, protože jsme je nemohli najít. Nikdo nám nemohl poradit, kde jsou deštníky. Teď tady jedeme v autobuse. Kam jedeme? Na tržnici. Na tržnici. Jdeme na Bleží trhy. A nevím, kde máme vystupovat. Tak prostě vystoupíme, jak se nám bude líbit. Čau. Čau. Už nemůžem. Už prostě to nejde. Myslím si, že do Londýna už si nevrátíme nikdy. To je všude jenom underground. Takže tady takhle chillujeme. Je 20:30.
Vstáváme ve 2:30. Vstáváme ve 2:30 a pojedeme na stadion čekat. Na stadion, kde jsou prej gangy. To jsou prej gangy a my tam budeme čekat na Beyoncé. Takže good luck. Dabijou! Tohle je tak strašně pálí. Tohle podle mě fakt nemůžu být na ksicht. Jedeme na Beyoncé. Jedeme na to lidi. Čekáme na Bolta. Už jsme takhle ready. A jdeme homelessovat. Teda převlíkla, mám tady tepláky a mikinu. Anita má mikinu. S Marku, co jsme si koupili, že to tam když tak prostě vyhodíme. A máme jídlo, máme deky. Teď začalo chcát. Tady máme custom stuhy, co nám vyrobilo Anetka. Nejšikovnější. We have an umbrella and raincoat. Where are you guys from? Czech Republic. Yeah. And good beer, that's Czech Republic. You know it's AM. Yeah. And it's gonna start 9 PM. Yeah, we know. It's 14 hours. Yes. Yeah. Tady jdeme do stadionu. Absolutně nemají nic, což nechápou. Se posadou, až uvidí, co vydá na nich. Takhle totiž chodí Češi. Oni nám budou závidět hrozně všichni. Takže update. Už tady hledáme jakoby hodinu, kam se máme postavit. Takhle barikády. A vůbec nevíme, kam máme jít, takže tady prostě čekáme někde pod střechou a asi budeme čekat tady, no. A zlatý bludišťák našeho čekání. Je tady ten kruh. My si to tady nafoukneme a budeme tady sedět. Ti nám budou strašně závidět, že tady máme takovýhle leháro. Čekáme od třeba 5:30. 5:45 jsme chodili kolem stadionu. Jo, protože jakoby nebyli schopni nám říct, kde máme čekat. Jsme tady i s ostatníma lidma. Tady hello. Tady hello. Už jsme docela i kámoši. Tady takhle máme napsané číslo. 4 VGA. Čekali jsme na té druhé straně toho stadionu. Teď nám řekli, že se máme přesunout jakoby sem, úplně na druhou stranu. Absolutně nevíme, jakoby, jestli jsme dobře, protože nikdo tady neví, kde máme stát. Takže bomby. Prší jako svině. Ale to... Koupili jsme si merch. Nechtějte vědět, kolik dostává. Nechtějte to vědět. Ale žijeme jen raz. Rád čekáme. Venku čekáme. Na dešti, v zimě. Se za 2 hodiny by nás měli pustit dovnitř. No a teď neřekni kam, vole. Tady jsme my, ne? A co je ticket? Co? What? They put us in the wrong section. Wrong wristband. If you have a black wristband, you can go. If you've got... Tak tohle bylo naprosto šílený. Já jsem chtěla natáčet, jakoby, jak úžasný máme místo. A oni nám dali špatný náramky, protože nás nechtěli pustit, takže jsme to řešili tady se všema. Přišli jsme to 15 minut, reálně. Tam čekali, než nás pustí mezi tím všichni, že jsem přiběhl. Jsme jakoby takhle. Byli bychom třeba opět jakoby vepředu a co to má být. Jakoby systém tady 0. Začali jsme řvát, já jsem úplně brečet tam, kámo, na něj do ksichta a on úplně calm down. A já...
Odcházíme. Tady sedíme, koukáme se na finále Růža pro nevestu. Koukáme na bus, za chvilku jedeme domů.